Vzpomínkový dostih na pana doktora Víta Hrbáčka byl odstartován. Tempa dosti se ujímá Aristo Montot. Za ním potom Sweetretwine Pex. Dále Kifaya na poslední pozici je nakonec Sweetretwine. Koně mají za sebou první překážku, živý plot. Na první pozici Aristo Montot, dále Votan, Tex a Marcus Aurelius. Místo překážky číslo 16. Nakonec koně budou absolvovat živý plot, tedy překážku číslo 5 v každém dostihu, kde tato překážka byla původně plánovaná. Za malý okamžik se koně představí na živých plotech před tribunami. Aristo Montot s žokem Pavlem Složilem mladším na první pozici, Votan s Lukášem Matuským na druhém místě, následuje Tex a Marcus Aurelius. Sweetretwine, předtím ještě Kifaya, tribunní skok, Aristo Montot jako první, Votan. Dále potom dvojice Tex a Marcus Aurelius, Slivka a dvojice Kifaya a Sweetretwine. V tuto chvíli jezdci točí na levou ruku ve vedení Aristo Montot, za ním těsně Votan, následuje potom Tex, Marcus Aurelius, Slivka a dvojice Kifaya a Sweetretwine. Koně jdou na diagonálu, živý plot. A následovat bude další překážka kurzu, kterou jako první bude překonávat Aristo Montot. Za ním dvojice Votan a Tex téměř současně. Kifaya se posunul více do středu pole. Marcus Aurelius, Slivka. Pole uzavírá Sweetretwine. Takže koně mají za sebou další živý plot, Aristo Montot, Votan a Kifaya, to je v tuto chvíli vedoucí trojice. Následuje Marcus Aurelius Tex a Slivka Sweetretwine na posledních dvou pozicích. Další živý plot. Všichni účastníci naprosto bez problémů překonali tuto překážku na druhé diagonále. Stále Aristo Montot a Votan, vedoucí dvojice Kifaya, těsně za nimi třetí. Následuje Marcus Aurelius, Tex, Sweetretwine a Slivka, ale zatím v této fázi dostihu velice kompaktní pole. Votan jde na první pozici, naopak Aristo Montot si pohoršil, je v tuto chvíli třetí. Další živý plot jako první absolvoval Votan ze stáje KK Metal, akciová společnost s žokem Lukášem Matuským. Aristo Montot ze stáje Kvarty Zámecký vrch s žokem Pavlem Složilem mladším je na druhém místě. Dále Marcus Aurelius ze stáje Koriny Česká republika s Jakubem Kocmanem třetí, Kifaya. Zde je Autodoprava Vlček na čtvrté pozici, Sweetretwine v tuto chvíli se posunul na páté místo, následuje Tex a Slivka pole uzavírá. Takže opět jsme viděli koně absolvovat překážky na diagonále. V tuto chvíli jezdci točí na pravou ruku, opět na živý plot vedle slušovického skoku. Votan v tuto chvíli má náskok zhruba dvou délek před Markem Aureliem, následuje Aristo Montot a Sweetretwine, to jsou koně na třetím, čtvrtém místě, Kifaya, Slivka a Tex se propadl na poslední pozici. Dostáváme se pomalu k závěrečné fázi toto dostihu. Koně opět na diagonále, na první pozici Votan, na druhé Sweetretwine, společně s ním Marcus Aurelius, Aristo Montot, Slivka, Tex a Kifaya, Bullfinch. Votan s nepatrným náskokem jako první. Ten náskok je zhruba dvoudélkový. Sweetretwine na druhém místě. Třetí Slivka,
Na čtvrté pozici Marcus Aurelius, dále Tex, který využívá vnitřní stopy. Aristo Montot v tuto chvíli na předposlední pozici. Kifaya pole uzavírá. Živý plot. A v tuto chvíli Votan a Sweet Red Wine. To je vedoucí dvojice. Sweet Red Wine, Votan, Slivka, Marcus Aurelius, Kifaya a Aristo Montot na poslední pozici. Přeci jenom s blížícím závěrem se tempo zrychluje. Sweet Red Wine, Votan a Slivka, tato trojice se vzdálila trojici Tex, Marcus Aurelius a Kifaya, nestíhá Aristo Montot, který v tuto chvíli teprve absolvoval živý plot protilehlé části steeplechase dráhy. Ještě živý plot v oblouku, Sweet Red Wine, Votan a Slivka a koně zamíří do prostoru cílové roviny, kde čeká poslední proučená překážka. Do cílové roviny jako první vbíhá Slivka, dále Sweet Red Wine a Votan. Slivka na první pozici s náskokem před Sweet Red Wine a Votanem. Daleko vzadu potom Aristo Montot. Poslední proutěná překážka. Slivka naprosto suverénně, Sweet Red Wine možná drobně klopítl. Votan, uvidíme, jestli půjde ještě na druhé místo. Slivka suverénně první. Na druhém místě Votan, třetí Sweet Red Wine, Kifaya, Tex. A Aristo Montot